touchdown backflip. Kdybych chtěla bread, mám sandwich, a kdybych chtěla sex, mám practice. Yo, what's up? Ty ani piče fucking zaparkovat. Mám sandwich, a kdybych chtěla sex, mám practice. Ona je drugs, I'm addict. Today we are going to Makro. Jdeme nakoupit chálečky do beku, že, dámy a pánové? Budou na mě. No, počkej, to jdem zvěřit, ty vole. Skvadra. Azura. Ježíši. Jde s vámi to fitness, no. Dneska chtěla Oh, máme riding. Takže už máme krásný světýlko, všecko funguje. Dobrý? A teba odjebalo, ty kokos. Pojďte pořádně chlastat. Vezmeš sebou 2 retoše. Slez dolů. Jdeme na ty izolaci. Ara? A tak za $3 miliony, ty vole. Naše krabice byly, že je to... Takže první nákup do backstage musí proběhnout, jsou to zvýrazněvače. Ona. Takže teďka už jdem nakupovat na akci. Daj mikrofon. Kámo, když to editnu, tak to nebez tak zlý, jako. Markétko pod drove. No počkej, a tam ještě jsou ty věci, které... Hele, děcka. Takže vydrželi jsme nakupovat asi 10 minut, 3 minut. Vrátila jsem zvýrazněvač. Vrať. No, každopádně jdeme čůrat. Jdeme čůrat. A ty nemají jako mušle, jsme na pánském. No právě tady mají mega mušle, dívej. To je jenom z pivního barelu, chápeš? No. Takže... Kupovat na akci, kupuje se pak a vyváží, jo, to je jasný. Budeme brát drinky, anebo špinavý pivo. To bylo se Jak 2x tvoje hlava. Vyplou mou tíku. Tady? Jak se má? Takže, co máme? Máme pár hodin do spuštění akce. Koupit hadříky, ať vypadáme dobře, jo lidi, to je jasný. Chytnou, tak? No my jedem. To je prostě normální se natočit. Víš co, to je všem jedno. Prostě všichni to zapomenou. Ona to taky ta paní vidí a pak si řekne, za hodinu bude mít nějaký jiný starosti a zapomene na to, chápeš? Musí se přestat sociálně bát. Máme všechno nachystané, takže vlastně stage máme, alkohol máme navozený, už to všechno jenom nachystáme na bar. Ona se jenom směje. Ona se jenom směje, že já tady tvořím content, abyste viděli, jak se to prostě chystá. Ona se jenom směje. No nic. Takže máme na koupíno. Kdybych chtěla sex, mám practice. Ona je drugs, I'm addict. Ona je drugs, I'm addict. Takže mám v jedné ruce telefon, do toho, prostě auto se nastartuje samo. Senzory se vám nějak zašpiní a nefungují, tak tady mám pronájem. V 5 máme další pokračování chystání, ve 4 naházet věci do dodávky. 19:30 pouštíme VIPka. Máme necelých 5 hodin do akce, takže jdu nakoupit ještě nějaké věci do backstage. Trošku stresu už mám, nebudu říkat, že ne. Jdem na to, let's go. What's up, tady Ginter. Už dneska se vidíme v Přerově, stage time 23:15. See you there. Nemůžu udělat zásom, kdyby si myslel, že to hodí, tak poskrý problém. Jo. Čau lidičky, já jsem Densko Márek. Ty nemáš čapí, nejsi Emily. Forsuj mě, vzpalu ty to, takže kam je to zavede. Já jsem tu zdovej sám, nebo jsem já, už dělám to prostě dobro. Všude kolem sebe já. Just do it. 2 kurvy, vystřelím shot a daj nůžky. Miluješ many, jsem tvůj typ. Chytrá hou, ale hlava je stupid. Like damn. Nikdy jsme neměli moc, teďka žereme všechno, co mají. Ty kluci chtěj džuky. Wow, nožák, wow, flíz, ale kráka, džuky, wow. Dejte si pozor, přidáme máš pět. Nezajímáme, tvůj ty si král, povedeš, jste po tobě OK, bráško, zdar, zdravím tě. Kdybys nebyl rapper, co bys teďka dělal? Před rapem jsem chtěl být vždycky fotbalista. Já jsem fakt neměl žádný plán, prostě já jsem jenom věděl, že nechci pracovat. Láska nebo kariéra? Určitě bych chtěl obojí, víš co, kdyby. V tuhle chvíli kariéra, za pár let láska, určitě.
Tiltuju. Nasz season, jedu jak Bentley Jeep. Tak se shit, tak sweet. No wiesz mi, że budeš víc comfy bez jeans. Normálně to není láž, fakt věřím, ale can you do it for me?